Tohle je návštěva z nejvyššího levelu firmy Bestech. Je to spolupráce firmy Bestech s panem Jakubem Věčorkijevičem z Poltergeist Works. A on je z toho takovýhle krasavec. Takový temnej. Krabička. S pouzdříčkem. V tom je jenom leštící ubrousek, jinak nic. Pevná, pěkná krabička. Tady jsou ještě nějaký samolepky. A tak dále. Pěkná krabička v barvách Bestechu. Dělají se celkem 4 verze, tuším, v současné době. Všechny mají tónovanou tanto čepel z oceli M390. To tónování je zajímavé, že hřbet je lesklej a u ostří je to černý. Z praktického hlediska teda to není úplně dokonalý, ale tady to asi bylo spíš ovlivněný designem. Že když se špatně pohnete na brousku, tak si tady uděláte škrábanec. Kdyby to bylo obráceně, tady by to bylo černý, tady by to bylo lesklý, tak to není tak strašný, na ty černý to bude vidět. Chce to brousit na něčem, třeba na sadě Spiderko, tak jak to brousím já, protože tam se většinou žádný škrábance neudělají. Je to jemný, citlivý přístup. Ale tohle asi stejně skončí ve sbírce. Si myslím, že to není úplně nůž, který by se bral pro praxi. Ačkoliv na tu praxi je skvěle připravený. Já to říkám pokaždý u těch dražších kousků, že jsou většinou perfektně připravený, odolný pro používání v praxi, ale málo kdy tam skončí. Titaniový bolstry do bronzova mají být. Trošku jsou ty hrany malinko do bronzova. Na fotkách je to bronzovější, ale tady v reálu bych řekl, že je to taková černošedá a jenom tam jsou takový měděný odrazy, takový bronzový, bronzovo-hnědo. Za to v tom karbonu je měděná folie zapracovaná. Jsou právě různý verze těch rukojetí. Tím se ty nože lišej vlastně jediným. Jinak, jak koukám, jsou všechny stejný. Všechny mají, až po tať jsou všechny stejný. Jde jenom o ty střenky, které jsou po každý z jiného materiálu. Buď tam je hliník v tom karbonu, nebo je to čistá mikarta a tak dále. Nůž se jmenuje Cetus. Cetus. Nevím, jestli to mám vyslovovat anglicky nebo latinsky. Ani jsem se nepodíval, co to slovo znamená. Podíváme se pak do aktualit. Klips bude s největší pravděpodobností titaniovej. Schválně ještě se podívám. Ano, černý titan. Vyklápěcí pro pravé nošení, přemístění není možný. A ještě se podívám na jednu věc, a to je, jak říkají pojistce. Crossbar. Bestech používá to slovo crossbar, ten univerzální název pro tuhletu pojistku. A dvoušroubová konstrukce, riostýlovská. Paráda, to se mně moc líbí. To je skvělá varianta, jak dát dohromady zavírací nůž. Je to krasavec, takovej temnej, nechci říct temnej rytíř. S Batmanem to nemá nic společného. Poltergeistem.